Ne, to už končí, teď už mají poslední. Že Tereza minulý však se naprdla, že tam nebyl žádný. Já vím, ale on, No tak já si to teda budu sušit. no jaký vítr, ale No tak jako má přinést. Dobrý den, paní profesorko. Vítr. Se tady komandujete. Jako přehánky, jo? No, jako začíná foukat, no. Může přijít přehánky. Dobrý den. Zprávy z Nového Města nad Bituj. Viděla jsem čmaňu. A ještě dál. No dál, A ještě viděla kepku, jsem. ještě kepku. Já viděla čmaňu. Byli jsme se podívat na náměstí, byli jsme ve sklepě, tam zřejmě tam kdysi skladnili brambory, protože to tam tak smrdělo. To není sklep, To se někdo No já tam vlezla a cítila jsem brambory. To se někdo zul. No, já jsem se zula. Lenka, teď se To byly přiznala. Lenčiny nohy. Tam dole byly cíti brambory, jakože by tam byly, já nevím, prostě brambory, jako sklep brambory. Nebo tam někomu chcípla. Ale tam byla ta Antarktida. Nebo kočka. Tam měli nějakýho smrtlýho eskima. Tam byla ta mluvě. Ale já si pamatuju Antarktida, když to se šlo, že normálně do toho dvora. Já jsem nevěděla. Pak si prošla tím průchodem jako na zahradu a šla si jakoby takhle doleva. A my jsme to takhle úplně celý podešli Ale jakoby až já do ti to vysvětlím. Tam byly zavřený dveře už na ten zámek, jinak normálně projdeš nádvořím, tou chodbičkou takovou jako na zahradu a jdeš zrovna vlastně... na tu terasu. Ne, dolů po těch schodech a tam je ta Antarktida, to je, akorát my jsme to obešli z druhé strany. To je, to tam takhle bylo. No. Akorát, že my jsme to teda prošli My jakoby jsme to prošli pod tím... obráceně. My jsme to prošli z tyhle ty strany a tam to se šlo z tyhle ty strany, ale dojdeš do tohohle stejného sklepa. A je to tam ještě jakoby... Co? Antarktida. Ne, to bylo tohle, jak jsme seděli, tam to bylo. Jo, Tam byl ten Jak eskima. tam byl ten smrad z těch brambor. tak to byl ten eskima. Cítila brambory. Se jim tam zkazil. Maria, Lenko, když přijdeš, přejdeš nádvoří, přijdeš na zahradu, tak jdeš hnedka doleva a sejdeš po těch schodech, tak tam přijdeš druhou stranou a tohle to rokáčem projdeš tadyhletou stranou. Jenomže tohle je mnohem hlubší ten skvěl. Se ti zdá, tam se taky šlo dolů, Jsi šel do zahrady, takže to bylo napravo. Ono to A ne tak nalevo, je, ty vole. ono to tak je, ono když potom projdeš tím, tak tam vejdeš vlastně do toho sálu. S těma druhýma dveřma do toho. 42 let. Chápeš? Jo, opravdu je to tak. Říkal, že ta Antarktida byla doprava. Díky jo, a tam je ten. Já doprava, doleva snad ne. Doprava. Počkej, počkej, když jsi na ty zámecky, no. A máš tam dveře. Hej, na sever. Tam byla ta výstava. A tak tady na tu Na stranu. sever. Antarktida. Doprava. Doprava. Arktida, Honzo nahoru na ty, jak jsme chodili. Arktida a Antarktida je nahoře. Arktida je nahoře. Arktida je na severu. Vlevo byla ta výstava. Zeptáme se našeho leteckého Technika. Vodíkomechanika. Pravo nebo levo, hele, na Arktida je nahoře, Antarktida je Když dole. se šlo z nádvoří ven do zahrady, Čáci jsou dole. Nahoře nic není. Co je nahoře? A medvěd. Tam jsou medvědi, ale Dučáci jsou jenom dole. No vidíš, co se tady dozvíme všechno. doleva byla ta nějaká ta obzadní síť. Vidíte, paní, nebo vám tím dáme po šišce. Tam je Vyšel jakoby úplně ven, že jo? My jsme už byli jakože v zahradě, jako na začátku zahrady, tak kam doleva byla, tam je stěna, tam nic není. Teda doprava, musíš jít doleva. Ale fajn, že se to prošlo, že by se to mohlo ta chodba potom... Ale redaktorka Zorka Horká. Ježiš, to Doprava pak doleva, že? Já potřebuji vědět něco o Antarktidě. Já vůbec nevím, když ta chodba byla taková. Na zámku, ne na náměstí. Prostě tím rokáčem to projdeš z druhé strany, jako. To je stejný, dojdeš na stejný, no. Jedeš takhle křížem a podejdeš pod tím, jak je ten vstup a podejdeš jakoby... Je to tak. Pod celým tím. No. Dobře, ale to vlastně i ten, Celou tou zahradou. no, i ten zámek je vlastně jakoby Zdá se, že je to mírným na jakoby druhé straně, kopečku jo, to vlastně, není. že jo, když tam furt jdeš, tak jdeš jakoby dolů, že jo. Že my jsme vyšli od zámku vpravo, přitom je to vlevo, že jo, že to neuvědomí, že jdeš vpravo vlevo, jdeš rovně, pravo levo je rovně, takže se uklidnil. Taky mě naprosto. Teďko už vím a vůbec. Tak to Je nakreslím. to vpravo, než doleva, jo? Nebo jako já. Tak, ale tak si to poslechněte. Halo, přírodní kuřeci. Tady.
Tak Renato, tady pán říká, že tam byla Antarktida. Tak jsem měl pravdu. Ježíši Maria, a co já říkám, že tam bylo? Antarktida. Teď mi tvrdil, že ta Antarktida. Na zámku zahradu, tak jste šli doleva a tam byla ta Antarktida. A teď jdete do Rokáče, do projdete Rokáč. je to tam. To se Tak to je dobře. Vidíš, to jsem vám to říkala zrovna. Já jsem to říkal, Na že to bylo. začátku, že tam byla A Antarktida. jak to říkáme celou Mě dobu. tak zblbli, že jsem tam je nevěděla, jaký hospoda, jsem ten straně. Ale Lenko, když to říkám dobře, tak co jako? No, je to A pravda. jinak, Ne, my když jsme jdete diskutovali, že tam, oni říkali, tam Antarktida klame, nebyla. Že to bylo vpravo. No to řekli oni, ale ne my. Já se neptej. Ono to jsem si vlastně vpravo, řáli, ono to je vpravo, Já se ale neptej. když jdeš tím... Ale Když jdeš těma závec, když jdeš do zámku, tak jdeš těma vratama, že? ano. Tam jdeš doprava. No, pak jdeš a vylezeš na tu zahradu, tam, Pak jdeš a tam další, to bylo no. doleva. O tom se bavíme. A když jsme šli vlastně hned doprava a šli jsme jako trošku Doleva. nakonec tam, kde... Ale já nevím, ta servítka to vůbec nevěděla. Ale je tam ještě ta voliéra snad tam. Jo, je. Ta je prosím tě napravo. Já mám to,